No tak to jedem znova. Vidím, jak blbeček máchá rukama, ale neslyším zvuk. Bydlel bych ve Francii, byl bych král Louis Louis Louis, boty od Louis Louis Louis, pásek od Louis Louis Louis, u mě je vše karový, já nenosím děravý, boty od Louis Louis Louis, pásek od Louis Louis Louis, zatímco ty tu makáš, já užívám si svůj chill. Čau, já jsem Nina, malá blondýna, hlavu ti zamotám. Pár loků vína, bude nám prýma, pak si tě namotám. Přestaň už být tak důležitý, všichni se chytili, musíš i ty. Čau, já jsem Nina, malá blondýna, a ty máš nejspíš problém. Říkáš o mně, že prej umím jenom lhát. Bouchačka! Pítni mi trochu! Kam odkrepil? Tohle tě naučili v armádě? Copak, debil, bojíš se! No, tak se kurva ukáž. Kurva! Kdo kurva může udělat něco takovýho, Vito? To jsou naprostý uchyláci! Do prdele! Kdo jen může udělat něco takového? A kdo myslíš? Zatraceně, Henry! Podívej se na to, Vito. Kurva, věříš vlastním očím? Prachy jsou taky pryč. Námasta, prosím, neubližujte mi! Joe, pojď. Musíme vypadnout. O Henryho se postaré policajti. Hej, to je ten starý dědek, co nám prodal Fed. Wong! Ze všech způsobů, jak jde někoho zabít. Zatracená kulka by stačila. Ty hajzlové jsou pošahaný, Vito. Všichni chcípnou, kurva, všichni! Chci říct, proč to dělat takhle? A uprostřed parku. Jak jsem říkal, jsou to mak... Kurva, viděl nás? Já to říkal. Zatraceně, Vito, ztratil se nám. On má bouchačka! Pítni mi trochu! Tebe bych nechtěl nasadit! Jsem nejlepší!
pak, debile, bojíš se? Dřív nebo později tě dostanu. Ze všech způsobů, jak jde někoho zabít. Zatracená kůlka vystačila. Ty hajzlové jsou pošahaný, Vito. Všichni chcípnou, kurva, všichni! Chci říct, proč to dělat takhle? A uprostřed parku. Jak jsem říkal, jsou to magoři. Všechny je nasekám na skurvený Kung Pao. Hej, vždyť ani nevíme, kolik jich tam vlastně je. Jo, a mně je to fuk. Hej, Henry je mrtvej, to nás chceš taky nechat odělat? Musíme na to chytřit, že? Je mi fuk, jak to uděláme, pokud ty kurvy budou mrtví, až budeme hotoví. Tak hele, nejspíš je jich víc než dva. No a? Čím víc, tím skurveně větší sranda to bude. Jo, jenomže my jsme jenom dva. A pokud nechceš zavolat Karlovi a říct mu o našem průseru a požádat ho o nějaký chlapy. No jo, jasně, chápu. Fajn, ale slib mi, že nezačneš dnes vstekle střílet, jak máš ve zvyku. Musíme to udělat chytře, dobře? Ať si nás nečím. Ten chlap řídí jak nějaký blbeč, ale nic. Všimne si nás, pomal! Dělám, co můžu. Teď už víme, kde ho najdeme. Vrazíme tam a seberem ho, než zmizí i s penězma. Počkej, na tohle budeme potřebovat pořádný bouchačky. Můžeme nejdřív zajet k Harrymu, nebo na ty hajzly můžeme vletět hned, vyber si. Mě líto, pánové, tohle místo jen pro členy. Tady máš svůj členský poplatek. Zatraceně, Joe, můžeš mě poslouchat? Ne, nemůžu, teď jsi viděl, co udělali Henrymu. Zatraceně, Joe, vidíš, proč rovnou nezazvoníš na ten zatracený gong? Ty kapí, to je nejseš moc silný. No tak, jak se ti to líbí, co? Tohle je na Henryho, hajzlové! Bacha, střílej zhora! Dobrou noc, Charlie Chene! Tak odkrepuji! Správně, Vito, všechny je pozabijej, do posledního! Pojď, Vito, přesunem se nahoru. On má bouchačka! Sudej toho chlapa na schodek! No tak, Vito, to zabíjí všechny! Nahoře, okně! Tak.
Zbíleš jak krysa? No tak se pohni, vy to sakra s tebou! Odkud kurva všichni lezou? Tady někde musí být zasraný tunel, ať skočí. Ty pořádku! Au, ta svině mě chce! Řekněte svým šéfovi, že si jdu pro něj. Cítím tady kuchyni. Budem se tam podívat. Fajn, běž první, Vito. Jseš menší cíl. No, tak ti teda díky, Sťo. Hej, říkal jsi, že na to musíme chytce, ne? Tady si skončí. Stepni, hajzle. Kde je ten zasranej čurák? Někde tady musí být. Jdeme. Sakra, pořád jsem lezl další a další. Kolik tady těch kurev je? To je fuk. Nábojů mám zatím dost. Jdem na něj! Vyživej! Au, dobrá! Au! Tak pojďte, vy šikmovoký svináci! Ještě toho posledního. No tak jdem, Vito. Vlez do toho výtahu. Psst, tiše, Vito. Podli se zrovna, ty bojíš nadělat trochu randálu. Jejich moc, sundáme ho hezky tiše. Pěkně. Fajn, teď opatrně prolezem tudy. Pítíme trochu! Jsem lidem! Hej, debilové, kdo vás učil střílet? Tak hurá na ně! Tohle tě naučili v armádě?
vole, ty vůbec neumíš střílet. Ve výtahu jsou další. Jsou jak zasraný šlap. Bude z tebe mrtvola, hajzle. A zabijem. To byl poslední. Tak vidíš? Zatím to není tak špatný, co? Dobře, ale co když nás někdo pozná, donese se to Karlovi. Proto za sebou nenecháme žádný svědky. Dole budou nejspíš další. Připrav se. Všichni jste mrtví, vy kurvy šikmovoký! Co, vy tady chcete? Co si kurva myslíš, že chceme? Chceme vědět, proč jste zabili našeho přítele. A taky chceme peníze, které jste mu sebrali. Neměl jsem na výběr. Váš přítel byl vládní informátor. O čem to kurva mluvíš? Náš kontakt ve federálním úřadě pro narkotika mi řekl, že jim Henry Tomasino předal informace o naší dohodě. To je skurvená lež! Ty mě chceš namluvit, že Henry byl práskač? Ano, ale už není. To je hovadina. Nedává to smysl. A předpokládám, že jsi taky neměl nic společného s podrazem hned po tom, co jste uzavřeli ten kšeft. Myslíte si, že bych tak hloupě riskoval a zničil si vlastní továrnu? To byl jen další důvod, proč se vás bavit. Od začátku s vámi byly jen problémy. Jo. No tak tví problémy právě skončily, frajere. Kde jsou naše prachy? Už tady nejsou. Cože? Tak kde sakra jsou? To vám nemůžu říct. Pokud nám to neřekneš, rozmažu ti tvůj skurvený žluťácký mozek po celý místnosti. Kdybych vám to řekl, stejně bych byl mrtvý. Fajn, jak chceš. Ty se zbláznil. Co jsi s ním chtěl dělat? Pustit ho? Mohli jsme z něho dostat víc. Mrdat, stejně by nám nic neřekl. Tyhle hajzlové jsou tvrdý. Měli bychom prásknout do bod dřív, než přijdou fízlové. Řekl bych, že budou mít nějakou dobu zavřeno. Kdybychom měli čas, vypálím jim to tady do základu. Hoď sem. A kurva! Vy to, musíme vypadnout! Je jich moc, rychle sežeň káru! Musíme ho dostat. Rozumím. Píchni mi trochu. Kurva, jsi jste zasažen. Ještě tvrdé posvíjí. Jsem nejlepší. Rozumím. Jste mrtvá, hajzle. Kurva, to bylo geniální. Tak se kurva ukáž. Fajn, ztratili jsme se jim. Zavez mě domů, Vito, potřebuju drink. To bylo pěkně na hovno, co?
Jo, nechci o tom mluvit. Jen mě zavez domů, jo? Dobře. Víš ty vole, že jezdíš jak moje babička? S tebou je to horší, jak jezdit... Žádám o vytvoření zátrasu poblíž metra v čínské čtvrti! No ty by já uměl. Podezřelý je asi 1,80 m vysoký, černé vlasy, průměrná postava. Rozumím. Jdu na to. Bude z tebe mrtvola, haj! Asi 1,80 m vysoký, černé vlasy, průměrná postava. Potvrzuju. Muž jako vy by měl nosit jen ty nejkvalitnější obleky. Ještě něco, pane? Prosím, pane, já už přítele mám. Jdu na to. Cílíš hůz jak moje ségra. Dobrý, co? Co to kurva děláš? Klid, vím, co dělám. Tenhle kšeft, to byla skurvená katastrofa. To mi povídej. Henry je mrtvej. Nemáme prachy pro Bruna. Pozabíjeli jsme půlku Tongu. Jestli si budou myslet, že nás poslal Karl, bude válka. Jsme v prdeli. Jo. A pokud Karlo zjistí, kdo ho do toho navez? Co když byl Henry fakt práskač? Ani kurva náhodou. Ani to neříkej. Hele, nejdřív seženem prachy pro Bruna. To vyřeší aspoň jeden problém. Ale já už na to dneska seru. Potřebuju drink. Zavolám ti ráno, nějak to vyřešíme. Dobře. Uvidíme se zítra. A vy to? Dávej si majzla. To seš připravený? Právě jsi mě probudil. Jestli neseženeme prachy pro Bruna, jsme v hajzlu. A kde teď sebereme celých 55 táců, co? Nevím, ale v posteli pod polštářem je určitě nenajdeš. Něco pro začátek mám. Kšeft pro Edio za pozádný prachy. Fakt? Za pár minut jsem u tebe. Oblíkni se, seber bouchačku a počkej na mě venku. Víc si řeknu v autě. Doufám, že to zase není jeden z tvých geniálních nápadů, Joe. Hej, na tohle nemám náladu. Promiň, nechtěl jsem na tebe vyštěknout, ještě furt napůl spím. A jo, jasně. Tak jdeš do toho nebo ne? Jasně, proč ne? Za jak dlouho tady budeš? Volám z krámu s kvérama hned za rohem, za minutku jsem u tebe. Dobře, počkám za barákem. Tak za chvilku. Kde jsi vzal tu káru? Eddie nám ji dal na tuhle fušku. Pěkná, co? Budeš řídit. Mě ze včerejška ještě vzučí v palici. Jedeme do Greenfieldu. Včera jsi zdal pořádně do nosu, co? A taky jsem nemohl spát, ale nebylo to nic, co by nespravila Skocka.
Jeď do Greenfieldu. Fajn, řekneš mi teda, o co jde? Jen tam zajedem, odděláme jednoho chlapa a ujedem. Bude to pohodička. Proč? Eddie říkal, že je to laskavost pro rodinu z jiného města, neuzavřený účty. Dal mi tu hlavobálku s instrukcema, to musí být čistý a ještě dneska. A proč si ta sakra ta druhá rodina neudělá sama? Eddie říkal, že toho chlapa dlouho hledali. Mají strach, že pokud to někdo neudělá hned, tak ten chlap zase zmizí. Tady je jeho fotka. Co ten chlap udělal? Prej napráskal celou svou rodinu federálu. Tak to si zaslouží. Počkej moment. Pokud pomohl federálům, tak ho určitě hlídali. Co když ho hlídají i teď? I kdyby jo, dostanem za to pár tisíc, takže se to riziko vyplatí. No, když to říkáš. Teď potřebujeme každý dolar, ne? Až tohle doděláme, rozdělíme se a půjdeme hledat další práci. Dobře. Prej mu máme něco vzkázat, než to uděláme. No, přečti si to. Jo, jasně. Hele, pokud uvidíš Eddieho, o včerejšku ani slovo. Poslední Číňan, kterýho jsme viděli, nám dones domů kupao, jasný? Ty si myslíš, že jsem snad úplně blbej? Porota ještě nerozhodla, frajere. Hlavně ti nesmí nic uklouznout, to je všechno. Jak moje babička. S tebou je to horší, jak jezdit s ženskou. Ty vole, zůstaň na silnici. Znám zkrátku. A dej tu nohu z plynu. Jo, fakt. To seš připravený? Právě jsi mě probudil. Jestli neseženeme prachy pro Bruna, jsme v hajzlu. A kde teď sebereme celých 55 táců, co? Nevím, ale v posteli pod polštářem je určitě nenajdeš. Něco pro začátek mám. Kšeft pro Eddieho za pořádný prachy. Fakt? Za pár minut jsem u tebe. Oblíkni se, seber bouchačku a počkej na mě venku. Víc si řeknu v autě. Doufám, že to zase není jeden z tvých geniálních nápadů, Joe. Hej, na tohle nemám náladu. Promiň, nechtěl jsem na tebe vyštěknout, ještě furt napůl spím. A jo, jasně. Tak jdeš do toho, nebo ne? Jasně, proč ne? Za jak dlouho tady budeš? Volám z krámu skvérama hned za rohem, za minutku jsem u tebe. Dobře, počkám za barákem. Tak za chvilku. Kde vzal tu káru? Eddie nám ji dal na tuhle fušku. Pěkná, co? Budeš řídit. Mě ze včerejška ještě vzučí v palici. Jedeme do Greenfieldu. Včera si zdal pořádně do nosu, a co? A taky jsem nemohl spát. Ale nebylo to nic, co by nespravila Skocka. Jeď do Greenfieldu. Fajn, řekneš mi teda, o co jde? Jen tam zajedem, odděláme jednoho chlapa a ujedem.
Bude to pohodička. Proč? Eddie říkal, že je to laskavost pro rodinu z jiného města, neuzavřený účty. Dal mi tu hlavobálku s instrukcema, to musí být čistý a ještě dneska. A proč si ta sakra ta druhá rodina neudělá sama? Eddie říkal, že toho chlapa dlouho hledali. Mají strach, že pokud to někdo neudělá hned, tak ten chlap zase zmizí. Tady je jeho fotka. Co ten chlap udělal? Prej napráskal celou svou rodinu federálu. Tak to si zaslouží. Počkej moment. Pokud pomohl federálu, tak ho určitě hlídali. Co když ho hlídají i teď? I kdyby jo, dostaneme za to pár tisíc, takže se to riziko vyplatí. No, když to říkáš. Teď potřebujeme každý dolar, ne? Až tohle doděláme, rozdělíme se a půjdeme hledat další práce. Dobře. Prej mu máme něco vzkázat, než to uděláme. No, přečti si to. Jo, jasně. Hele, pokud uvidíš Eddieho o včerejšku... Já se jdu rychle jedoucí auto. Poslední Číňan, kterýho jsme viděli, nám dones domů Kupao, jasný? Ty si myslíš, že jsem snad úplně blbý? Porota ještě nerozhodla, frajere. Hlavně ti nesmí nic uklouznout, to je všechno. Podezřelý je asi 1,80 m, vysoký, černé vlasy, průměrná postava. Potvrzuju. Píchni mi trochu. Podezřelý je asi 1,80 m, vysoký, černé vlasy, průměrná postava. Rozumím. Buďte extrémně opatrní, je povoleno použít automatické zbraně. Pamatuješ, co mu máš říct? Jo. Tak jdem na to. Policista zasažen, zasažen! Zastřelte to svíje! Dostanu tě! Rozumím. Kurva!
to, seš připravený? Právě jsi mě probudil. Jestli neseženeme prachy pro Bruna, jsme v hajzlu. A kde teď sebereme celých 55 táců, co? Nevím, ale v posteli pod polštářem je určitě nenajdeš. Něco pro začátek mám. Kšeft pro Edio za pořádný prachy. Fakt? Za pár minut jsem u tebe. Oblíkni se, seber bouchačku a počkej na mě venku. Víc si řeknu v autě. Doufám, že to zase není jeden z tvých geniálních nápadů, Joe. Hej, na tohle nemám náladu. Promiň, nechtěl jsem na tebe vyštěknout, ještě furt napůl spím. A jo, jasně. Tak jdeš do toho nebo ne? Jasně, proč ne? Za jak dlouho tady budeš? Volám z krámu s kvérama hned za rohem, za minutku jsem u tebe. Dobře, počkám za barákem. Tak za chvilku. Vzal tu káru. Eddie nám ji dal na tuhle fušku. Pěkná, co? Budeš řídit. Mě ze včerejška ještě vzučí v palici. Jedeme do Greenfieldu. Včera jsi zdal pořádně do nosu, co? A taky jsem nemohl spát, ale nebylo to nic, co by nespravila Skocka. Jeď do Greenfieldu. To se nás snažíš zabít? S tebou je to horší. Fajn, řekneš mi teda, o co jde? Jen tam zajedem, odděláme jednoho chlapa a ujedem. Bude to pohodička. Proč? Harry říkal, že je to laskavost pro rodinu z jiného města, neuzavřený účty. Dal mi tuhle obálku s instrukcema, to musí být čistý a ještě dneska. A proč si ta sakra ta druhá rodina neudělá sama? Harry říkal, že toho chlapa dlouho hledali. Mají strach, že pokud to někdo neudělá hned, tak ten chlap zase zmizí. Tady je jeho fotka. Co ten chlap udělal? Prej napráskal celou svou rodinu federálu. Tak to si zaslouží. Počkej moment. Pokud pomohl federálům, tak ho určitě hlídají. Hlídají to. I kdyby jo, dostanem za to pár tisíc, takže se to riziko vyplatí. No, když to říkáš. Teď potřebujeme každý dolar, ne? Až tohle doděláme, rozdělíme se a půjdeme hledat další práci. Dobře. Prej mu máme něco vzkázat, než to uděláme. A přečti si to. Jo, jasně. Hele, pokud uvidíš Eddieho, o včerejšku ani slovo. Poslední Číňan, kterýho jsme viděli, nám dones domů Kung Pao, jasný? Ty si myslíš, že jsem snad úplně blbej? Porota ještě nerozhodla, frajere. Hlavně ti nesmí nic uklouznout, to je všechno. Kurva, dej tu nohu z plynu. Neřvi na mě, spěcháme. Jseš na červený světla alergický, nebo co? Neviděl jsem ho. Pro nás sleduje rychle jedoucí auto. Rozumím. Se nás snažíš zabít? Nebuď takový poser. Zpomal, nebo nás kasirujou fízlové. Jo, fakt. Pamatuješ, co mu máš říct? Jo. Tak jdem na to.
manžel? Ano? Pan Salieri posílá svý pozdrav. Jak jsem říkal, pohodí. Mr. Angelo? Yes? Mr. Salieri sends his regards. You know, the world isn't run by the laws written on paper. It's run by people. Some according to laws, others not. It depends on each individual how his world will be, how he makes it. And you also need a whole lot of luck. So that somebody else doesn't make your life hell. And it ain't as simple as they tell you in grade school. But it is good to have strong values and to maintain them. In marriage, in crime, in war. Always and everywhere. Hlásím vrstu! Tady agent Cox, potřebuji policejní podporu v Greenfieldu. Potvrzuju. Hned zatraceně! Byli federálové. Ten debil byl fakt pod ochranou. Tedy je známý tím, že na takovýhle malý detaily rád zapomíná. Možná to nevěděl. Je to fuk, musíme zmizet. To bylo těsný. Hodně do Kingstonu, jo? Čeká na mě auto. A co peníze? Jo, málem jsem zapomněl. Eddie zaplatil předem, tady máš podíl. Oh!
zastoupení je povoleno použít automatické zbraně. Podezřelý asimetr 80, vysoký černý vlasy, průměrná postava. Prdele, zdrhej, kurva, my zmenu. Rozumím. Hlásím vraždu, tady agentství potřebuje policejní podporu v Greenfieldu. Rozumím. Hned zatraceně. Copak, debile, bojíš se? Byli federálové. Ten debil byl fakt pod ochranou. Eddie je známý tím, že na takovýhle malý detaily nezapomíná. Možná to nevěděl. Je to fuk, musíme zmizet. Podezřelý asimetr 80, vysoký černý vlasy, průměrná postava. Prdele, zdrhej, kurva, my zmenu. Rozumím. Píchni mi trochu. Hlásím vraždu, tady agentství potřebuje policejní podporu v Greenfieldu. Potvrzuju. Hned zatraceně. To byli federálové. Ten debil byl fakt pod ochranou. Eddie je známý tím, že na takovýhle malý detaily rád zapomíná. Možná to nevěděl. Je to fuk, musíme zmizet. Hlásím vraždu! Tady agentství potřebuje policejní podporu v Greenfieldu. Potvrzuji. Zatraceně! Policista zasažen! Podezřelý asimetr 80, vysoký černý vlasy, průměrná postava. Prdele, zdrhej! Kurva, rozumím! Hlásím vraždu! Podezřelý ostroje! Potřebuji policejní podporu v Greenfieldu. Potvrzuji. Hned zatraceně! Byli federálové. Ten debil byl fakt pod ochranou. Tady je známý tím, že na takovýhle malý detail. Možná to nevěděl. Je to hrub, musíme zmizet. Podezřelý asimetr 80, vysoký černý vlasy, průměrná postava. To prdele, zdrhej. Kurva, rozumím. Hlásím vraždu! Podezřelý ostroje! Potřebuji policejní podporu v Greenfieldu. Rozumím. Hned zatraceně! To byli federálové. Ten debil byl fakt pod ochranou. Eddie je známý tím, že na takovýhle malý detaily rád zapomíná. Možná to nevěděl. Je to fuk, musíme zmizet. Píchni mi trochu! Bude z tebe mrtvola, hajzle! Hni sebou! Zastřelte tu svini! Střílíš hůz jako je segre. Jsem nejlepší! Podezřelý asimetr 80, vysoký černý vlasy, průměrná postava. A co peníze? Jo, málem jsem zapomněl. Rozumím. Tady zaplatil předem, tady máš podíl.
Hlásím vraždu! Agent Cox, potřebuji policejní podporu v Greenfieldu. Hned zatrace! Podezřelý asi 1,80 m, vysoký černý vlasy, průměrná postava. Potvrzuju. Hlásím vraždu! Tady agent Cox, potřebuji policejní podporu v Greenfieldu. Rozumím. Hned zatraceně! Byli federálové. Ten debil byl fakt pod ochranou. Eddie je známý tím, že na takovýhle malý detaily rád zapomíná. Možná to nevěděl. Je to fuk, musíme zmizet. Píchni mi trochu! Buďte extrémně opatrní, je povoleno použít automatické zbraně. Policista zasažen, zasažen! Zastřelte to svíji! Rozumím. Kurva, to bylo těsný. Hodně do Kingstonu, jo? Čeká na mě auto. A co peníze? Jo, málem jsem zapomněl. Eddie zaplatil předem, tady máš podíl. Co to kurva děláš? Lid, vím, co dělám. Víš ty, vole, že jezdíš jak moje babička? O co ti jde? Píchni mi trochu! Máte zájem o něco? Můžu vám s něčím pomoct, pane? No, tak se kurva ukáž. Hledáte něco, pane? Bude z tebe mrtvola, hajzle! Prosím, nezabíjet mě! Hodně štěstí se záněním peněz. Až budeš mít svoji půlku, zastav se u mě. Dobře, tak u tebe doma. Thank you.
následuju rychle jedoucí auto. Rozumím. Musíme ho dostat. Potvrzuju. Následujeme pachatele nehody. Potvrzuju. Potvrzuju. Thank you.
Nazdar. Vito! Díky, že jsi přišel. Věděl jsem, že s tebou můžu počítat. S čím? Frank organizuje posouzení s dalšíma šéfama a vzal si skoro všechny mý chlapy jako ochranku. Takže nemám nikoho, kdo by se mi postaral o tuhle práci. Dereku, ti chlapi furt nechtějí pracovat. Cože? Proč? Kvůli tomu flákačovi, který ho si vyhodil. Nazdar. Do prdele. Víte, ta další věc bude muset počkat. Můžeš nám nejdřív pomoct tímhle? A co se děje? Ale jeden flákač nepřišel do práce celý týden. Dělal, že je nemocný, debil. Tak jsem ho vyrazil. No ale jeho kámoši jsou nasraný a vyhrožujou stávkou. Stačí, abych se tam ukázal s pár chlapama, kteří vypadají dost ostře. To jim nežene strach a zapomenou na to. Hele, dám ti za to 1000, bereš? Tak jo, takovým penězům se nedá říct ne. Dobře, bude stačit, když budeš stát za mnou a tvářit se drsně, že jo, Steve? To se uvidí. Ti skurvenci jsou fakt úplně vypatlaný. Tohle není první případ, kdy jsem s nima problémy. Kolik jich tam je? 3, 4, 10. Jak to mám kurva vědět? Záleží na tom snad. Ne, jenže. Co s nima uděláme? No to záleží na tom, jak půjde to odborový vyjednávání. Hlavně mě nechte mluvit. Nepotřebuju, abyste otevřeli hubu a ukázali jim, jak jste blbí. Takže, v čem je problém, chlapi? Chceme, abyste vzal zpátky do práce velkýho Johna. Kdo bude a nebude pracovat, to tady rozhoduju já. A já řekl, že má padáka. Jen chceme, abyste ho vzal zpátky. Má rodinu a potřebuje práci. Už jsem se rozhodl. Já vám to říkal. Klid, Vinny. Chceme to vyřešit po dobrým. Dřeme na toho tlustýho zmrda každý den od rána do noci. A když se nám něco stane, vyjebe s náma jako s Johnem. Malíku. Už o tom zasraným flákačovi nechci slyšet ani slovo. Komu říkáš flákač? Na toho chudáka spadla při práci bedna. Když dřel na tebe, zlomil si v obě ruce. To je jeho zasraný problém, ne můj. A teď vám radím zpátky do práce, než bude mít ruce polámaný i někdo další. Nezatracená svině! Chlapi, fakt mě začínáte srát. Není potřeba přistupovat k násilí. Prosím, odložte to. Nestojíme o problémy. Mně to tak nepřipadá. Teď to naopak vypadá, že máte velký problém, co? Takže pokud si nechcete hledat novou práci, do 10 minut budete všichni dřít jako koně. Vidíš, Víto, jenom nadávaj a frflaj. Víto, ty jsi skeletův kluk, že jo? Tvůj táta o tobě pořád mluvil. Jsi mu hodně podobný. Ale proč děláš pro tuhle zasranou svini, po tom, co udělal tvýmu tátovi? Zavři kurva teď hned klapačku. Neposlouchej ho, Vito. Kecá samý blbosti. Pojď, půjdeme. Samý blbosti, jo? Ta svině nechala zabít tvýho tátu, Vito. Cože? Jen se tě snaží poštvat proti mně. Dereku? Hej, přestaň na mě mířit. Proč se ho nezeptáš, jak se tvůj táta tu noc utopil? Viděli jsme ho, jak jde někam se Stevem. A pak se Steve vrátil sám. Celý mokrej. Přestaň s ním na mě mířit. Co se sakra stalo mýmu tátovi, Dereku? Zbláznil ses. Komu budeš věřit? Mně nebo těm nezaměstnaným poserům? Známe se už dlouho, Vito. Vzpomínáš? A proč jsi byl celý mokrej, Steve? Zkoušel jsi ho zachránit? Protože se ten debil nechtěl utopit sám. Zavři už hubu! Vito, přisahal si. Byl jsem u toho. Naše věrnost rodině je větší než k našim vlastním rodinám. Řekni to mý mámě. Mám ho zabít? Ne, tady ne. S ním to vyřešíme pozdějic. Zklamal jsi mě, Vito. Opravdu. Udělám kurva víc, Dereku, než že tě jenom zklamu. Tvůj táta? Teď ne, musím toho zmrda dostat dřív, než stačí zdrhnout. Je třeba dát tomu tlustýmu hajzlovi lekci. Kde jsi to vzal? Na tom nezáleží. Tak jo, je to vyrovnaný. Ten tlustej hajzl dostane pořádnou lekci. Tak jo, za mnou, chlapi. To je šílený, chlapi. Neměli jste to dělat. Pár bouchaček navíc nemůže škodit. Tak jde, Pito. Vydáme ti záležit. Končí, jsi vstavu! Já to půjdu!
jsem to nevěděl. Poslední chvíle. Tak jo, je to vyrovnaný. Ten tlustej hajzl dostane pořádnou lekci. Tak jo, za mnou, chlapi. Ty to si o sebe dokáže postavit. Pár bouchaček navíc nemůže škodit. Tak jdem vy. Hlídáme tě zády. Tak jo, je to vyrovnaný. Ten tlustej hajzl dostane pořád. Tak jo, za mnou, chlapi. Tak jo, je to vyrovnaný. Ten tlustej hajzl dostane pořádnou lekci. Tak jo, za mnou, chlapi. To ješ. Pár bouchaček navíc nemůže dělat. Tak jdeš. Ty to se osvědám, tě zále.
Tak jo, je to vyrovnaný. Ten tlustej hajzl dostane pořádnou lekci. Tak jo, za mnou, chlapi. Pár bouchaček navíc nemůže škodit. Tak debi, vypídáme tě sám. Skončíš v přístavu, jako tvůj fotr. Nikdy jsem ti nevěděl, už od první chvíle. Co si vůbec myslíš? Myslíš si, že můžeš vypadat na něco takového a pak jen tak odejít? Jseš v hajzlu. Ty to děláš největší zatracenou chybu ve svém životě. Až s tebou skončím, nakrmím s tebou krysy. Tak jo, je to vyrovnaný. Ten tlustej hajzl dostane pořádnou lekci. Tak jo, za mnou, chlapi. Ty to se o sebe dokáže postarat. Pár bouchaček navíc nemůže škodit. Tak jdem mi to. Vydáme ti zády.
Co si vůbec myslíš? Myslíš si, že jsi tak jo, je to vyrovnaný. Ten tlustej hajzl dostane pořádnou lekci. Tak jo, za mnou, chlapi. Neměli jste to dělat. Vito se o sebe dokáže postarat. Tak jo, je to vyrovnaný. Ten tlustej hajzl dostane pořádnou lekci. Tak jo, za mnou, chlapi. Neměli jste to dělat. Vito se o sebe dokáže postarat. Tak jo, je to vyrovnaný. Ten tlustej hajzl dostane pořádnou lekci. Skončíš přístavu, jako tvůj vod. Nikdy jsem ti nevěřil, od první chvíle. Myslíš, že můžeš kurva udělat něco takového a pak jen tak odejít? Tak jo, je to vyrovnaný. Ten tlustej hajzl dostane pořádnou lekci. Tak jo, za mnou, chlapi. To je šílený, chlapi. Neměli jste to dělat. Pán Bouchaček, navíc nemůžeš chodit. Tak jdem. Vydáme tě zás. Co si vůbec myslíš? Myslíš, že můžeš kurva udělat něco takového a pak jen tak odejít? Jseš v hajzlu. Zdechneš tady, Vito. Stejně jako tvůj fotr.
Tak jo, je to vyrovnaný. Ten tlustej hajzl dostane pořádnou lekci. Tak jo, za mnou, chlapi. To je šíre. Pár bouchaček navíc nemůže škodit. Ty to si o sebe dokáže postarat. Tak jo, je to vyrovnaný. Ten tlustej hajzl dostane pořádnou lekci. Tak jo, za mnou, chlapi. To je šíre. Pár bouchaček navíc nemůže škodit. Tak jdem. Vydáme ti zádu. Udělat něco takového a pak jen tak odejít. Zdechneš tady, Vito, stejně jako tvůj fotr. Jaký fotr, takový synátor, co Vito? Strávil jsem celý život snahou vyhnout se chybám, který udělal můj fotr. A pak jsem zjistil, že dělám to samé. Bylo dobrý konečně znát pravdu. A Derekova smrt mi pomohla vyřešit další problém. Hele, asi jsem našel prachy, co si Derek odkládal na důchod. Hej Vito, teď už se o to postaráme my. A co policajti? Jo, ty by mohli dělat problémy, ale všichni, co to viděli, budou přísát, že to byla sebeobrana. A ty jsi tady nikdy nebyl. Tak jo, tak hodně štěstí. Ježiši Maria a Josefe, spaste jejich duše.
Vypadáte dobře. Plnou nádrž, asi. Jasně. Omlouvám se za ty ceny, ale benzín jde furt nahoru. Časy jsou zlý, víte? Můžu pro vás udělat ještě něco? Děkuju. Pozor na dopravní zácpy! Narazil jsi mi do káry! Joe nebyl doma. Nejdřív jsem si myslel, že se trošku opozdil, tak jsem se šel zatím najíst. O 2 hodiny později Joe nebyl pořád doma. Začínal se stmívat a já dostal strach. Hledal jsem ho. Možná se Joe zastavil za Eddiem do Falconu. Vito, dobře, že seš tady. Hele, slyšel jsi, co se stalo? Co se děje? Henry je mrtvej. Cože? Číňani ho nasekali na kusy na ulici za denního světla. A proč? Takže ty o tom nic nevíš. No,
Henry mě nabízel nějaký kšeft, ale nešel jsem do toho. Co se stalo? No, Henry je... teda byl debil. Kšeftoval s drogama, s tongama. Věděl, že se to nesmí a nechal se chytit. Karlo mu napařil jen malou pokutu a řekl mu, ať se na to vysere. Ale Číňani Henry ho zradili a nasekali ho uprostřed parku na kusy. Dobrda. Se šluťákama nemá smysl dělat kšefty. Ale co je horší, Henry v tom nejel sám. Včera nějaká parta zmasakrovala v čínský čtvrti hromadu šikmovokejch. A oni si teď myslí, že jsme to byli my nebo Vinči. Už vyhrožujou Vinčimu. Jestli se to rychle neuklidní, jsme všichni v pořádný prdeli. Fakt o tom vůbec nic nevíš? Ani hovno, přisahám. Jo? A co Joe? Joe? Posledních pár dnů byl se mnou. No tak to máte štěstí. Karlo je teď pryč z města, ale až se vrátí, nebude to pěkný. Tomu věřím. Doufám, že mi nekecáš, Vito. Teď zkusím Giuseppeho. Ten ví o všem, co se ve městě děje. OK, je na čase tak trochu oprášit tenhle starý song a udělat z toho hit letošního léta 2018. Tak na co ještě čekáš? Let's go! Já mám styl, já mám cash, nosím Louis Louis Louis. Tvoje housle kase za tu Louis Louis Louis. Ona je za vodou a má Louis Louis Louis. A bydlel bych ve Francii, byl bych král Louis Louis Louis. Boty od Louis Louis Louis. Na tváři je úsměv, na sobě jenom Louis. A to je můj svět. A tak nebudeme dělat, že těch peněz máme málo. Je jich tolik, že si mezi sebou dávaj závod. O to, kdo zaplatí boty a kdo platí bávo. No a vlastně co ty, jak se daří kámo? Ha, jenom sranda. I když zahradníka u mě dělá Valda. I když náhradníka za mě dělá Vandam. A ta sláva díky tomu, to je švanda. Jedu dál tím městem, na sobě Louis.